Při další cestě po městech a obcích se naší zastávkou stala obec Úlice, která má v současné době důvod k oslavě. Získala totiž znak a prapor, které doposud postrádala. Jsme se po nástupu do funkce rozhodli v té věci něco dělat. Takže jsme v roce 2011 v létě si vyhledali heraldika na internetu a v červenci jsme s ním uzavřeli smlouvu o vytvoření symbolu obce. Ten po 3 měsíce shromažďoval informace a dochované historické prameny, ze kterých vyplynulo, že obec Úlice vlastnily v minulosti 2 šlechtické rody. Byli to především úličtí z Úlic, kteří pocházeli z významného starého českého šlechtického rodu Drslaviců. Ve 14. století přešla ves do majetku pánů Plešnických, kteří sídlili na hradu Buben, a ti se pak začali psát úličtí z Plešnic. Z erbů těchto rodů poté heraldik použil základní symboly. Polcený štít se 3 břevny ve zlatém poli jako znak úlických z Úlic, džbán jako symbol pánů z Plešnic a zvlněný symbol představující Hracholskou přehradu, která je velmi úzce spjata se současností obce. Zastupitelstvo Úlic si z 12 variant nakonec vybralo variantu číslo 5, která nejlépe korespondovala s historií obce. Znak i prapor slavnostně předala starostce předsedkyně Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky Miroslava Němcová. Bylo to slavnostní, bylo to v podstatě to člověk nezažívá každý den a už vůbec ne možná jednou v životě. Znak už obec hrdě využívá na všech oficiálních dokumentech.